Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme po celkem dlouhý době Hide and Seek. Sice asi nová mapa tady není, ale máme tady předtím, máme tady jakoby free skiny, pokud někdo na tom tak lepí, já moc teda ne. Ale máme tady opět klon mod. A já ani nevím, ten klon mod jsme někdy měli. Já si myslím, že ano. Já mám taky dojem taky, že to nebylo, takže evidentně je to úplně novej mod. Přijde mi, že já myslím, že nějakou dobu to tam bylo a teďka ne, já mám 15%, no dobrý, tak nejsem, díky bohu. Co dáme, military base, to je klasika. Dobře, nečekla bych, že Venda z toho bude mít takovou radost. Ale, pardon. Okay. Jinak celkem dost Čechů tady máme, což je výhodou i nevýhodou, bych řekla. To jako ano, protože vědí, kde se schováváme. Jo, přesně. Vědí, za co se schováváme a vědí, co můžeme být. Jo. No nicméně, já nechci nic říkat, ale já mám úplně totálně zbrusinovou věc. Jo. Jako, mám to, jak to říct, bednu s tím, s municí. Takže jsem se za to teďko schoval, dám lock position a lock kamera. Jo, určitě to jsem nechtěl, takže Ečko. Tak dobrý, mám to. Takže doufám, že mě nikdo nenajde, protože já teďko tady vypadám jako, že já jsem přímo u munice, jako no, u munice, u těch zbraní a hodí se to. Tak jenom doufám, že to jako dopadne dobře, no. Já jsem teda takový to klasický světlo zemní. A aha, tak jako uvidíme, jako celkem si myslím, že jsem vzdálenost trefila tady. Tak jako uvidíme, no. Teďka už sem někdo běží, mám tady u sebe kousek od sebe dva lidi. Někdo je taková ta bedinka s municí, to možná odešte asi. A pak takový ten štít, ne štít, do toho ten terč, do kterého se dá střílat. Jo, ty tady jsou, no, ježišmarja, ty tady, je jich tady hromada, já nevím, jako mi přijde, jako kdyby si mysleli, že jo, já jsem v pohodě, nikdo mě nenajde. Je jich tu strašně moc, jo. Je to jako možný, jinak nevím, co tady, třeba jestli tuhle mapu nějak upravili, že jo, upravili tady tohleto, že nevím, ještě, možná ještě něco přidali, ale nemám páru, co pak? Maky, já měl teďko takový štěstí, protože dva, co byli taky schovaný jako munice, vedle mě přímo byli, tak oba dva zabili. Ty jsi jako v té munici, jo? Jo, já jsem munice taky. Víš? A prostě... Nikdo si mě nevšimnul, je dobře, to dobrý. Já se jdu podívat, kde seš teda. Ty seš mrtvá? Ne. Já jsem si to myslela, že seš tady tenhle ten krajní. Jo? Mhm. A prostě nikdo mě toho nenašel, je to dobrý zatím. Buď rád, já jsem to... Teďka ten týpek do mě střískal. A nic se nestalo? Nic se nestalo. Tak možná bouchnul blbě a jenom u tebe byla animace. Možná jo. My jsme poslední, který jsme schovaný. Jo? Ty krása, tak to by mě třeba nenapadlo. Už jsem pryč. Právě do mě třísknul ten modrej týpek. Takže jsem tu už jenom já. Jseš už jenom ty, což se divím. Ale budeme mu samozřejmě mu držíme pěstičky a palečky, ale myslím si, že tě najdou, protože mají ještě minutu, což je celkem dost. Ne. Jo. Ne, prosím ne. I když je pravda, že oni stačí, když oni... automaticky jenom seberou to a budou vědět, jako no, kde je nějaká munice. No přesně, jinak dneska teďka máte zlívající video, doufám, že jste rádi, máte ho celkem po hodně dlouhý době. Jsem fakt nějaká utahená, dneska navíc, dneska je fakt hnusně, takže humus a mě se chce spát. No, nedivím se z toho počasí. Jo, ne, že ne, zatím to vypadá pro Vendu velmi dobře a myslím si, že asi teda vyhraje. Jo, takže budeš MVP. Jo, já jsem udělal to vejce kolem mě. Vejce vidím, ano. No, do dvou sekund do tebe, k tobě nikdo nedopadne. Takže bude MVP. Jej. Gratulace. Jej. Ještě jsem odletěl někam. Dobrý. Já si jdu něco pořídit, mám 153 koníčku, že jo. Je fajn, když si něco pořizujete. Aha. A dobrý, jo. Ale oni udělali nový obíčko. Jaký? No, ze strany vidíš ho? Teď to už bylo. To vážně? Jo. Už tak, mega dlouho. Takže můžeš úplně až vysoko takhle? Jo.
Ty, tak to já nevím, proč jsem asi byl slepý, nebo já nevím. Takže clone mod? No teď ne, až příště. No. Já tam pak napíšu, že dáme clone mod a myslím si, že to, ale musíme se na to samozřejmě vzpomenout dřív. Jinak mám 20%. A jsme ne. Jsme kurňa. Spolu. Tak Big se dáme, Kitchen, já bych dala Big Kitchen, to je celkem jednoduchá. To je pravda. Když je pravda. Koukáte a víte co, kde je. Takže Vendo, ty se zaměř hlavně na svoje místa, což je pravá část kuchyně a já zase levá část kuchyně. Jo? Dobře, jo, počkej. Jo, dobrý, už pohodí, mi se blbě načetl předtím. Jo, mě tedy taky. Takže počkej, takže jakou mám si vzít? Ty máš pravou. Tam, kde se vždycky schováváš. Jo, takhle, okej. Stůl je uprostřed. Pardon. No nic, dobře, no, tak to bude celkem asi snad jako jednoduchý, teď koukáme hodně krabic, jo. Svíčky, nic není, jídlo, sýr, bageta, milk, bageta. Krása, no, to bude hodně zajímavý. Nic, milk, tam jsou tři mlíka, Roblox, milk. Roblox. Takže jo, mlíka, Roblox. jo. Jo, já fakt nevím, no uvidíme, to podle mě ty lidi budou úplně totálně někde mimo, no doufám. Vážně. Kde kdo byl? No tady úplně schovaný úplně nesmyslně. Tady okay. Další věc úplně nesmyslná, tamhle to koště, to tam taky nemá být. Ty krabice jsem zatím teda nikde neviděl, jakože by někdo co tady bylo. Ano. Jo, tamhle už taky nahoře vidím cornflaky, to je ten tvůj Roblox. Takže ten hned instantně vezmu, dobrý den pane MC tady Roblox. Tady očividně se schoval jako dost lidí a mysleli si jako, že jako, aha, tohle jedno tam patří, okej. Okay. Bych nečekala, radši to ověříme, jo, patří. okej. Okay. Takže jsem chytla už 5 lidí. No, asi bylo hodně lidí u tebe na té tvý straně, no. No. Já třeba teď nemůžu moc nikoho už najít. Tady, co je tady problém. Ta pizza tady na tom, vidíte to? Tady je prostě na Fera pizza, jo? Na tady čem? Odsaď. Ona tam je, houby! Jo, hele, beru otazník, jo? Taky mám. Od ty... kapesníčky. Smysunek. Vezmu kapesníčky, jo? Celkem dost srdíček máme, všimli jste si? Myslím si, že jich bylo jenom 5 třeba. Je, a tohle je takový tady divný. Aha, tak to byl. Super. A to, ok, já bych třeba řekla, že to bude tohleto, jo, protože to bylo fakt tady divně daný. Navíc tady nahoru se nedostanu, ok. Jaký otazníček by to chtělo? Lidi. A co jsi měla předtím ty, že by to mělo být ještě? Nějaký sí něco. Sí něco? Sí něco, nevím co to je, absolutně jsem nevěděla. Ok, tak to mi teda taky nic neříká. Ha! Někdo už jenom jeden. Ok. Otazník, prosím. Nevidím nic, ty kráso. Ha, otazníky, ok. Tak já jdu pro otazník, jo. Ha, já slyším, že to je... Teďka to slyším. Tak já ti řeknu, co to je. Seasoning, jasně, koření. No jo, jenže tady ho je celkem dost. Aha. Ha, vážně. Ok, bylo to jedno. 7 jsem jí chytla. Kolikže je hráčů normálně? Ale... Já bych řekl, že možná 12 dohromady, nevím. Ačkej, teďka to zjistíme, až se připojíme do hry, jinak jako celkem. Server size je na 15 lidí. No, takže jich bylo 11. Ne, to ne, míň, když jsme, já byl taky, 4 hledaj. No, jo, pardon, takže ano, 11. Ježišmarja! Prosím, teďka napište do komentářů, Václav je noob, protože tohle není možný, že neví kurňa počítač. Já jsem počítal právě s těma 12, já nevím proč. Jo, ty jsi tam psal s tím klonem? Jo. Jo, skvělý. Jdem si vyzkoušet ten klon mod. Třeba ve škole. Nebo v muzeu. No mi teda dala spíš ten Christmas house, že můžeš dát dárky třeba. Dobře, tak tam bude strašně moc dárků. Že toho je prostě asi víc, co může být. Ježišma, choose your item. No, tak jo, já budu dárek. Počkej, ono se to random... No, každý zvolí,
jako to co nejvíc a pak se teda všichni dáte a vlastně ty dárky můžete schovat úplně kdekoliv. Což já nebudu venku, protože venku to je takový okatý. Já venku budu, já dokašlu. Já ne, tady se někdo taky dám, přifařil. Si dám kameru třeba takhle. Jsi celkem blbě v tom vojáčkovi boha. Okej. Okay. No, kam byste, jako mohla bych to dát i k tomu, k... O, tady dokonce speed za 10 coinů, anebo... Můžeš být neviditelná asi na nějakou dobu. No. Tož asi jsem... Co? Ty vogo, ona pro... Jakoby prošla pro, jakoby tebou a šla dál. Už se divím, když to jsou... Podle mě asi oni nevědí teda, co jsme, že na to musí přijít. Bych pochopila. Je to možný, ale nevím, to mi teda přijde potom hodně těžký, ne? Než na to vlastně přijdeš a potom teprve musíš hledat ještě. No jasný, ale tak to zase, hele, máš hodně času a když ti hledají 4 a přijdou na to, tak prostě už jenom třískají do té jedné věci. Jako jo, těžko říct to o tom, no, my jsme fakt jako hrajem Klonbon poprvé, no. Bohužel ten klon máme z týhle, jako z tohletoho pohledu, ale do prčic, on je teďka una. Žeby, dobrý. Jo, tak už to vědím. Ale třískne na mě, do mě netřískl zatím. Já už jde tak... na mě. Ne. A právě umře kdo? Ne. Dobře, divný, já jsem odešel. Tak mi to napište do komentářů, pokud jste to hráli a víte, jak to chodí z toho, když chytáte, sakra, už jde ke mně. Právě jsem umřela. Yes, sakra. Jak to vypadá z toho druhého prostě pohledu, jo? Konečně se vymáčknu. Protože si myslím, že příště se úplně, příště se schováme venku. Ale čekala bych, že právě, že budou vědět teda, no jasný, já jsem předtím totiž doufala, že někoho teda chytí, bude to ten dárek a půjdou všichni ven. Víš, když je hodně dárků venku, bohužel, tak se nestalo. Napište mi do komentářů, jak to bude. Řekla bych, že Benda vyhraje, protože mají minutu na to, aby našli 5 lidí a čučte na těch dárků celkem, jako těch bílejch, tady není tolik jako těch zelených, jo. Ale pravda, jak no. Čískáte do všeho, tak vám jde míň srdíček. Takže jakoby můžeš to stihnout, nemusíš, můžeš na nějaký zapomenout. Člověk nikdy nevíš, jo. Ale zajímá mě, jak to dopadne, takže ještě počkáme těch 30 sekund, ho? Momentálně, dobrý, tak ne, já už jsem myslela, že poběží k tobě, tak nic. Ty Zvedku, ty mi to přeješ, viď? Počkej, ne. A právě nám umírá... Va? Šet. Kurňa! Právě nám zemřel Vendo, chybělo ti 10 sekund. Jsi až legraci ze mě, to je hrozný. Bohužel. Jsem měl asi zrhat, co? Možná jo, ale to třeba příště, že? Takže, Radikal nám je MVP. No nic, my se uvidíme další videjka, napište mi do komentářů to, co máte a snad příště nám to vyjde líp. Takže, čus. Čus.